Lidi dalšího videa. Dlouho jsme si to neviděli. Můžete mi i můžu vám říct, že jak se mi líbily to Velikonoce. Vy to můžete taky napsat. A možná, že vám na to je odpovím. No. A pak můžete napsat, že v jakém městě jste zrovna koledovali. A jak hodně jste toho koledovali. Já skoro plnou trošku. No. A nebudeme tady mluvit o Velikonocích, to každý ví. Dnes teďka tady hrajem Brawl Stars. Moc dlouho se nenatáčel. Jedno video jsme natočili u Denise. Pak já vám dám do popisku videa. Vím, že jsem tam vždycky nedával. Už mám 10 000 pohárku, jsem mi to udělal asi tak před týdnem. Moc jsem to pak nehrál. A z toho Legendary jsem dostal... Co to bylo? Myslím, že to bylo skin na styl. Tady to bylo. Wicked skin. To otočím. Tak. Promiňte za menší repošly. Já vím, že se mám připravit hnedka, ale tak nevadí. Tak, teď tady budeme hrát. Jak můžete vidět, já jsem už dohrál Baby Shark Splash. Je to dobré. Hned první den, co jsem to hrál, tak jsem dostal dvě mytiky a dostal jsem, víte co? PowerPointy, ale nevadí. To je taky jsem. U rankedu jsem už u goldu. A dneska si dal tak akorát solo. Co se mám? Jo, jsem vás... A z těch 100 star dropů jsem dostal, víte co? Rosu. Vím, že to je hodně pozdě na rosu. Nevadí. Dostal jsem ještě... jo, skin na Nanitu, myslím. No, dostal jsem hodně. Byl to koala. Myslím, že Gummy Bear. Jsem dostal... Skin na něho. Unicorn. Plus ještě skin na ní. Nebo je? Ne, na ní ne. To už nepamatuju. Jako to bylo? Jo, a dostal jsem ještě sama. Tak dostal jsem sama. Ještě jsem dostal skin na Willow. By the way, to byla moje druhá mytika, kterou jsem dostal. První byla Mortis. A teď jsem dostal, jak prostě měl tady, prostě v tom, jak mám ty kaptopy, pro mě se to dostal měl Mr. P. A z toho, jak jsem dostal z těch 10 000, to kam jsem šel? Tak, tady jsem dostal 920 pohárku a tam už 1000 něco. Teď chvíľka nepamatuju a dostal jsem Mr. P. Tak takhle. A teď si můžu vybrat. Sugar and spice. Můžu vybrat. Bambeju. Let's go explore. Si můžu vybrat Bibi, Piper, Pam a Bayu.
Já jsem si vybral Piper, ale zas i ta Bibi je dobrá. Piper a Bibi je z nich nejlepší. Ale já mám víc za Piper, než za Bibi. Tak vyhejte, no. Pak si tady můžu vybrat legendárky. A uvažuji nad Spikem nebo na Leonem. Tak zase musíme se někdo přidat. No. A nebudem to moc okecávat, dáme si už hru jako. Tady furt nemluvili. Já jsem se nekoukal, že tam jsou za hráči, ale tak si to. Tak si už konečně můžu dát zpátky kameru sám. To už mi nevadí. A můžete do komentářů napsat i, že kdo má už tady to mé Baby Shark. Jej. Můžete mi zkusit? To jsou takový lidi svým. Nevadí. Jsem 100% pro, jo? Ale nevadí, no. Stává se. Možná, že je lepší si s jiným hráčem. Víte co? Beru moji oblíbenou hráčku. Mám to za trošku cringe, ale nevadí. Prostě já dělám srandu. No. Na moji oblíbenou hráčku. To let's go, víš co? Šelina. Berem. Už natáčím 7 minut. Bohužel tam je málo her, no tak nevadí. Já po dlouhé době video taky. Teďka budu natáčet pravidelně. Už to nebude, že budu natáčet pomalu. Dneska to jezdí strandou. Čistí Bibi na to. Oh. Co mi zase nejde no? Nevadí lidi, to nevadí. Říkáš, stává se. Primák. Už to mám. Promiňte, že beru tady třeba takové hráče. Kdybyste chtěli si se mnou zahrát, dám tady svoje ID, byl rád, mě to neuškodí. Tady je moje ID, když tak to screenshotněte a tak. A dáme si asi tak poslední 2 hry a už bude asi konec, takže to nemusím moc stíhat. A příště to bude... Ale na streamy se taky budete moct připravit. Budou nějaký streamy. To poslední asi sami. Wow. Jestli vám bude vadit, že nebudu mluvit teďka, protože já když teďka zrovna hodně jdu, tak jsem úplně potichu.
Něco to tak... Oh. To je pravda, že s tím jsem se rovnat, ale nemohl. No. To já nejsem takovej, že se schovávám. Já... Čemu za hra? Já jsem takový, co jde hnedka. No. Moc to nevyhrává. Nevadí, dáme si nějakou tu výhru. Jo, ještě jsem si koupil skin na Doge. Já vím, nemusel jsem si ho kupovat. A tak. Jo, já dosud dělám. Jsem si dal. Už vím, koho si dám. Tady Gase. Dneska tady bude možná nějaká výhra. Dneska. Můžete mi, jestli chcete, pak napsat do komentářů, že co jste všechno dostali z těch... Ne, napište mi do komentářů, že kdo z vás dostal těch 100 hodin. Tam kolik na tady jste byli. Jej! No je to spooky. Byla tady ve středu asi. Ale asi nejlepší věc. Tady primátor. Yes. Jo, dej ho. To nevadí. Aspoň 3. Tak, příště u dalšího videa. Zdarec, nahránec.